Dobrý večer. Já jsem vlastně ve 14, když jsem dostal sen, viděl seriál Long Way Out, kdy Ewan McGregor s Charlie Burmanem na motorkách vyrazili z Londýna až do New Yorku. A hrozně jsem se v tomhle seriálu zhlídnul. A tak jsem v 18 si pořídil první motorku. Udělal jsem si řidičák a 14 dní potom, co jsem měl řidičák, tak jsem vyrazil sám do Chorvatska. Rodiče to tenkrát neměli vůbec radost, že jsem se hlásil každou hodinu, protože maminka byla dost starostlivá. A tak nějak jsem pořád pokračoval a cestoval po Evropě, kdy jsem si pořídil lepší motorku, furt jsem doufal, že to je ta správná motorka pro cestování a vlastně za nějaký 5 let jsem pracoval o Evropu kompletně. A pořád to nebylo velký dobrodružství, na který jsem čekal a chtěl jsem se přiblížit vlastně Charliemu a Ewanovi. Až vlastně v roce 2017 jsem si pořídil tato ovráka, naložil jsem ho a úplně bez zkušeností, nikdy jsem neměl pneumatiku, nikdy jsem neměl olej, tak jsem vyrazil do Mongolska na 72 dní dlouhou cestu. Poprvé jsem měl olej až někde v Rusku, podle YouTube, byl jsem v Gruzii, různý místa v střední Asie, a vlastně byla to úplně úžasná cesta. A jenomže s tím, že jsem celkem dost pospíchal. Tohle je už kvůli Gruzii, kde vlastně jsem zažil jeden z prvních offroadů vůbec v životě, protože jsem předtím vůbec žádný offroadový školy neabsolvoval. Navíc jsem projížděl Kazachstánem, kam jsem se hrozně těšil, protože ta země má to hrozně moc co nabídnout. Ačkoliv tam nic není, tak člověk tam zažil úplně první pocit svobody a že tam opravdu je úplně sám na celém těch dlouhých pláních. Navíc jsem dojel do Tádžikistánu, tohle na Akbaritalpase ve 4655 zamorských metrech. A tady ty země jako Tádžikistán a Kyrgyzstán udělali obrovský dojem, protože to je tak nádherná příroda. A vlastně po 72 dnech jsem byl až na Bajkal a vrátil jsem se zpátky do Česka. Nadšený z toho, že jsem zažil tu správnou cestu, tu velkou, na kterou jsem hrozně dlouho čekal. Až vlastně, když jsem dorazil, tak jsem dostal úplně skvělou pracovní nabídku, protože já jsem předtím 3 roky pracoval v Rakousku, v okynářské firmě, a když jsem se vrátil z toho Mongolska, tak jsem dostal úplně perfektní pracovní nabídku, kdy jsem dělal druhýho šéfa v českém zastoupení. Vydržel jsem to rok a půl, myslel jsem si, že se usadím. Ale letos, tohle ještě vlastně, když jsem pracoval, tak jsem si říkal, že to už je ta správná doba se usadit. Takže jsem zažil těch 14 dní povolený dovolený, dělal jsem do Albánie. Akorát jsem věděl, že to fakt není to, co chci absolvoval ve svém životě. A tak jsem nejdřív všechno prodal. Pořídil jsem si tady tu KTM-ku, protože jsem věděl, že náročný místo v té střední Asii, který chci projet, tak mám možnost tam se dostat pouze jen s lehkou motorkou. A tak jsem všechno prodal, ne, že jsem šel bydlet na hostel, aby jsem ušetřil v Praze na nájmu a mohl jsem co nejrychleji odjet. To se mi teda podařilo a mohl jsem se zabalit. A 2. června, po tom, co jsem odsvědčil bráchovi na svatbě, tak jsem vyrazil na Sibiř. Kde jsem zažil absolutní extrémy, kde tohle je cesta 300 km uprostřed ničeho. Prodělal jsem tam obrovský pažiny, kdy mi odešla spojka. Hned po pár dnech na cestě. A tak jsem uprostřed sibirských lesů měnil spojku. Nikdy jsem to nedělal, nejsem žádný mechanik. A když jsem měnil tu spojku, tak mi prasknul spojkový koš. Protože jsem prostě mám tak. A s tou motorkou se nedal dál pokračovat, protože začal šetřit olej a další různý věci se děly. A tak jsem dorazil po 3 týdnech z plánovaných 5 měsíců. Do Ulaanbaatáru poslal jsem motorku domů a úplně zničený jsem domů přiletěl. Jenomže s tím,
že jsem napsal na Facebookovou stránku, kterou jsem spravoval o cestě, že je konec, že jsem přiletěl domů. Jenomže druhý den mi přišla zpráva od Tomáše Střídního, od kluka, se kterým jsem se v životě neviděl, že má motorku v Kyrgyzstánu, že je připravená po servise a že si ji můžu vzít, nic za to nechce. Takže jsem druhý den sedl na letadlo a doletěl jsem do Kyrgyzstánu. A nakonec to byl úplně neskutečný zážitek, proto jsem měl spoustu času, pořád 4 měsíce, který mi zbývaly z celé cesty. Takže jsem v těch zemích jako Kyrgyzstán, Tádžikistán a v dalších zemích vždycky strávil měsíc. A měl jsem možnost poznat tu místní kulturu, strávit spoustu času s místním a projet absolutně odříznutý místa od lidí. Tohle je třeba Partan Kvaly, který je 10 měsíců uzavřený, nedá se tam dostat. A na 400 km jsou jenom dvě vesnice. A takhle tam třeba vypadá cesta, kdy jsem taky vůbec cesty musel sám rodit uprostřed hor. A teď si uvědomuji, že kdyby se tam něco stalo, tak tam moc jsem se asi nedostal. Ale já jsem takový střelec, že jsem k tomu přijel, říkám to předu. A prostě jsem jel. Navíc jsem v tom Kyrgyzstánu strávil i dost času, vlastně na celé té cestě, dost času s místníma. Byl to úplný zážitek, nepopsatelný. Místní dost pijou teda. A tak díky tomu to byl asi nepopsatelný, že se moc nepamatuju. A to je tak nějak všechno. Vlastně po 132 dnech a 23 000 km jsem se před 14 dní v pátek vrátil. A teď plánuji další cesty, takže cestujte, je to skvělý. A jak říkal Maruško, otvírá to obzory.